Je to opravdu nejčistější vzduch ve střední Evropě. Takže víte, co to znamená? Že jsme zase o krok před nimi. Přátelé, já vás vítám u nového videa. Já jsem se teďka chystal zhruba posledních 14 dní bez kecu, ale vždycky se tady zvrtlo počasí, takže jsem to oddaloval. Když přijedete do Karlovy Studánky, tak přijedete pravděpodobně na tohle první velké parkoviště, což je tady u hotelu penzionu Hubertus, nebo co to je. Tady máte hned toalety, které vlastně stojí 15 korun, dnes jsem je využil. A než půjdeme dolů, tak vám tady ukážu, měl by tady být vodopád, který je uměle vytvořený, čili člověkem. Tady máte nějaký občerstvení, který se můžete, když se tady vidím pivko, bez problému. Tady vlastně zdalčená i naučná stezka, Bílá Opava, jo, kde se dostaneme. Podívejte na to. Tady jde fakt cítit jako ten les extrémně, jo. Tady vlastně je, jak jsem říkal, naučná stezka, Bílá Opava. Bílou Opavou se dostanete na praděd, jo. Takže ale to bych nedoporučoval, protože ta stezka jako není úplně nepatří mezi ty nejjednodušší. To parkoviště je samozřejmě tady placené, takže když semka přijedete, já jsem si teda zaplatil celodenní, protože nevím, jak tady dlouho strávím, jestli to bude hodina dvě. Tady můžete vidět 130 korun za celodenní a 50 korun na hodinu. Jak jsem říkal, už v příspěvku v komunitě na mém profilu, já se takovým oddálím, tak byl jsem tady fakt naposled, když jsem byl malý dítě, takže můžeme počítat, že vůbec, protože vím, že jsem tady byl, ale že by nějaký střípky, že bych si řekl, jak to tady vypadalo, nebo budovy, nebo vůbec se nechytám, jo. Já než půjdeme úplně hlavně dolů, což je jako kdyby hlavní štráse tady v té Karlově Studánce, kde všechno uvidíme, taky to hlavní, tak mám co tady, jdu nahoru, podívejte se, úplně tady tak kousek, nevím, 100 metrů, a tady po levé straně v lese je nejstarší. Já bych chtěl říct dům, ale on to dům není, ona to je, představte si, to je kaple. Toto je fakt nejstarší, jak to říct, budova, to je to správné slovo. Tady v Karlově Studánce, já fakt budu muset zvolnit, protože tyjo, v tom teplu je docela masakr, no. Kaple svatého Huberta, dívejte se na to. Všecko ze dřeva, dneska zavřeno. Tak snad příště. Huberte, jak je možný, že tady je nejčistší vzduch ve střední Evropě? Já jsem si říkal, počkej, ještě jde auto, říkal jsem si, kdyby to bylo v České republice, OK, tak to člověk jako dobrý, pochopím, věřím tomu, ale ve střední Evropě, a teď si nemyslete, že střední Evropa je jenom hranice nebo země kolem nás, kdyby to bylo Polsko, Německo, Slovensko, do toho patří, představte si, Lichtensteinsko, Slovinsko, dokonce Švýcarsko. A zkuste porovnat krajinu v České republice. Já teda nechci vůbec hambit, jo, ale zkuste ji porovnat ve Švýcarsku a v České republice. A představte si, tady je fakt ještě čistější vzduch. Je to asi tady jenom místy, jo. Není to podle mě tady, že by to bylo třeba v okruhu 30-40 km. Já si myslím, že jenom v Karlově Studánce. Nebo tady, nevím. Ti, kteří tady bydlí nebo vědí, tak mě zkuste napsat do komentářů, jak to tady vůbec je, jak je možný, že vůbec tady zrovna v Karlově Studánce. Já vím, že to je v úpatí, že tady jsou všude lesy kolem nás, jsme tady uprostřed jeseníku. Tak, do skecu, jdeme už dolů. Tady máte geologickou expozici, samý kameny ze středověku. Všechny kameny tady z jeseníku, každý má jiné prostě období, z jiného období, což mě upřímně moc nezajímá, sorry. Takže já se vydám tady po té levé straně, protože potom vám chci ukázat jen dům a jsem zvědavej, jestli ho poznáte. Jako je tady fakt dost dusno, tyhle. Se potím, tyhle, jak svině. Představte si, ta obec Karlova Studánka byla z 0,46 km čtvereční, wow, byla jedno období druhou nejmenší obcí v České republice. A představte si, že dokonce v roce 2013 list The New York Times napsal, nebo zařadil Karlovou Studánkou a vůbec Jeseníky do
top destinací, které navštívit v tom roce 2013, takže Jeseník jest Karla Studánka se objevila v New York Times zároveň s Amsterdamem, s Istanbulem a dokonce s Rio de Janeirem, takže to je, jak kdybyste srovnávali Davida s Goliášem. Je hrozný paradox, že se nacházíme v Českomoravském, Moravskoslezském kraji. A představte si, co řeknete Moravský Slezský kraj, co si vybavíte? Ostravu, já si vybavím Ostravu, smog, čistý ovzduší, nebo tím, že prostě ten Moravskoslezský zrovna v tom ovzduší jako nevyniká. No a představte si Karla Studánka, patří do Moravskoslezského kraje, takže trošku si polepšila. Jen fakt kousek odsud leží tím směrem, leží Praděd, takže toto samozřejmě je Karlova Studánka jako výchozí bod pro turisty na Praděd. To Karlovou Studánku tady založil nejmladší syn Marie Terezie. Jestli pak budete vědět, jak se jmenoval, já to fakt nevím, vím, že to fakt byl jenom nejmladší syn. A dívejte se, dostáváme se tady po levé straně k tomu baráku. Teď mi napište do komentářů, jestli ho poznáváte, v kterém filmu se objevil. Tipnu si říci, že teďka minimálně 85% lidí, kteří si na toto video, budou hned vědět. Poradím vám, taková malá nápověda, natočila to Marie Poledňáková. Natočilo se to musím v roce 82 nebo 83, jeden z toho. A z jednoho z toho balkónu, já si myslím, teď nevím který, skákal Pavel Nový, herec. Ano, tak to je vážení přátelé Slezský dům. Tady máme před sebou i dokonce pitný pavilon, tam se za chvíli dostaneme. Mám jednu flašku, kterou chci vzít domů. Takže podívejte na to. Já vám teďka chci jenom dát tady scénu z toho filmu. A chci, abyste porovnali před 40 lety a dnes, jak to tady vypadá. Takže já se takhle oddálím. Podívejte. Tady někde, podle mě tady ta silnice, tady vůbec nebyla silnice, byla, tak byl ten chodník, přijelo auto. A vypadá to téměř identicky. Už vůbec nevidím. Já myslela, že dorazíme až na chalupu. A o co ti ale to je přece ta cesta, kudy utíkal, ne? Když zdrhal. Jo, je to ona, že jo? Že to je ona? Ukažte. Chcete na výšku nebo na šířku? Oboje. Oboje. Nebojte, všecko bude. Ježíš, tam bude lidi zase. Sami důchodci, juchu. Ty jo, tam nechci jít, že tam tolik lidí. Se na to podívejte. Vidíte tam na tom GoPročku. Bože. Tak já to vezmu cestou zpátky, jo, slibuju. Na konci videa se zastavíme v tom pitným pavilonu. Za náma skupinka Poláků. Tak už jsem pochopil, na co tam jsou ty toalety na parkovišti, protože si dáte trošku vody a už letíte, někteří samozřejmě. Já do té skupiny nepatřím. Já toho můžu vypít, kolik chci. Zkrátka mi to dělá dobře. Horské lázně, podívejte na to. Já jsem tady fakt se snažím pochopit, o čem to fakt tady je. O čem to je lidi tady? Je to fakt samozřejmě o přírodě a o ničím jiným. Takže jsem fakt jezdil převážně starší lidi. Hlavně do lázní samozřejmě léčit plicní onemocnění kvůli tomu vzduchu a podobně. Takže to docela chápu. Víte, co mi to hrozně připomíná? Hrozně mi to připomíná skanzen. Že vám to taky připomíná trošku skanzen? No, tady je to taky pěkné. Sakra, jak přijdete tady dolů. Je vlastně zatáčka takhle doleva, která vlastně už budete pomale výjíždět z Karlovy Studánky a právě s zatáčkou, tak po pravé straně je parkoviště. No a když se podíváte tady na tohle sto, tady by měl být po levé straně taková jedna budova a ta je, ta se jmenuje Libuše, já tady jenom přejdu. A tam vlastně se dějí veškeré jako kulturní akce, jo. V Libuši. Já si myslím, že to je největší barák tady vůbec Karlově Studánce. Ale podívejte na tu přírodu. Ta příroda tady je fakt krásná. Jediný minus v Karlově Studánce bych dal tohle z toho. Podívejte, jdete lázeňským, jo, skanzen jak svině. Hruška, ty vole. To je v prdeli, ty vole. Tato fakt kazí. Z hrušky bych udělal jiný obchod, třeba nevím, jablko. Je tady pěkně.
jsou spocené jako prase. Bude něco špatně s počasím, nebo... No, to bude tady asi špatně něco. Konečně Poláci odjeli. Tak to prubnem, ne? Hajzle máme nahoře, takže ty to jistí. Pěkný. A tady někdo taky chilluje. Jděte celý zahrnek. Pěkný, že? Jo. Co? Každý mě může, ne? Co? Hrnek jako hrnek. To jsem naposled pil v Karlových Varech, jo. Voní. I hlavanka. To je studený jak svině. Pěkně hnusný. No, dobrý. Přátelé, zakončím to tady. Znovu u toho Slezského domu. Nejoriginálnější barák tady vůbec Karlové studánce. Já si myslím, že to malebný městečko, obec, si zachovala tady ten půvab a to, co tady bylo v 80. letech. Podle fotek, tak si myslím, že to zachovalo dosti velké míře. Děkuju, že jste se dodělali až do konce. Dejte odběr kanálu, takhle mě jedině můžete poděkovat. Napište mi do komentářů, jestli jste tady byli, jestli znáte ten barák. A u dalšího videa se budu těšit. Čau. Můžu se zeptat? Vždycky tady byl tak jako nejčistější vzduch v Evropě? Nebo to nějak nově? No, jako byl vždycky. Jo? Jo, i když sice někdy o tom pochybuju, ale to nevím. Pochybujete, jo? Jo, tak když je tady taková mrda aut, promiňu tím. Tak to chápu. A jinak jako je.